datum 22. listopadu roku 1963. Texaský Dallas. Zazní tři výstřely a tento den se navždy vryje do paměti Američanů. Třetí výstřel totiž zasahuje tehdejšího prezidenta USA, Johna Fitzgeralda Kennedyho, do hlavy a tam mu takřka exploduje. On se schoulí do náručí své ženy, Jacqueline Kennedyové Onassisové, jeho bezvládné tělo drží v náručí. Kabriolet zrychluje a spěšně akceleruje směrem do nemocnice. Američané právě zahlédli přímo na vlastní oči, jak byl jejich milovaný prezident zavražděn přímo před nimi. Chaos pohlcuje ulici plnou občanů a policistů. Kolona, jež se stala terčem kulek, zrychluje společně s tajnými agenty hned v závěsu za prezidentem. Lidé padají k zemi a kryjí se a později vypoví mnoho svědků, že cítili střelný prach a jiní vypovídají odlišně. Je to ten den, který je na jednu stranu barevný, na druhou stranu černý jako peklo samotné. Zápach krve prezidenta se táhne ulicemi jako temný přízrak toho, co se právě odehrálo. Prezident však i přes těžká zranění, jež utrpěl, stále ještě žije. Po převozu do nemocnice nastává ještě větší chaos. Novináři se stahují k nemocnici a lační po žhavých novinkách. Sbírají informace. Asi po půl hodině boje se smrtícími zraněními JFK podléhá a umírá přímo na stole chirurga, který se marně snažil zachránit jeho život. Z nemocnice prosakuje informace, že prezident je mrtev. Nastává šokované ticho. Z něhož se za krátkou chvíli stává hysterie. Mnoho lidí pláče a sténá. Kdo? Kdo by to mohl udělat? Která zrůda mohla připravit našeho milovaného prezidenta o život? Dámy a pánové, toto video není konspirace, ale naopak. Kde se vám budeme pokoušet na základě forenzních zjištění a odtajněných informací přiblížit, co se tehdy doopravdy stalo. Sdělíme vám také konspirace, jež se s touto událostí táhly a táhnou až do dnešní doby a uděláme si závěr, který samozřejmě nemusí každého uspokojit, ale věřte, že tentokrát se budeme snažit přijít na to, co se skutečně stalo a kdo opravdu zavraždil tehdejšího prezidenta USA, Johna Fitzgeralda Kennedyho. Tehdy totiž forenzní vyšetřování a pokročilá balistika byly, jak se říká, v plenkách. Takže pojďme na to. Za prvé, kolik výstřelů padlo a kolik jich zasáhlo cíl a je to možné? Konspirace. Některé konspirace, které následně začaly létat vzduchem, říkaly, že výstřelů bylo více a z různých stran a že Lee Harvey Oswald nemohl do 6 sekund vystřelit 3 kulky. Co na to říká pravda? Pravda je taková, že ze zbraně, ze které měl údajně střílet Lee Harvey Oswald, se skutečně dá vystřelit do 6 sekund 3 rány. Ano, vyzkoušeli to. A ano, bylo to až na 3. pokus, ale povedlo se to. Další pravdou je, že skutečně ten den padly 3 výstřely. Byly však ze stejné zbraně? Za druhé, trajektorie střel. Co říkají konspirace? Do konspirace můžeme zahrnout i výpovědi svědků. Ti říkali, že viděli spoza pahorku a parkoviště střílet na pana prezidenta jakéhosi člověka a také, že střelců bylo více a z mnoho stran. Bohužel, do konspirace musíme také zahrnout i Warrenovu zprávu. Proč? Protože trajektorie střel, tak, jak byla popsána ve Warrenově zprávě, je nad slunce podezřelá a dnes se jí říká posměšně cestující kulka. Co nám však říká pravda? Pravdou je, že dle moderního určování směru výstřelů bylo vyšetřeno, že první 2 výstřely pocházely z vrchu budovy skladiště a poslední střela pocházela z úrovně ulice ze zadu za Kennedy.
Za třetí, balistika a rozbor kulek. Co nás učili? Lee Harvey Oswald měl ve skladišti střílet ze staré italské pušky perkusního typu, pocházející z druhé světové války, tedy nabíjející se po jednom náboji a do 6 sekund měl vystřelit 3 projektily. Jaká je však pravda? Pravda je taková, že moderní balistikou bylo prokázáno, že kulky, jež zasáhly svůj cíl, byly dvou typů. První dvě kulky byly celoplášťového typu ráže 6,5 mm. Třetí kulka byla tříštivého typu i jiné ráže, tedy 6 mm. Je tedy možné, že Lee Harvey Oswald nestřílel sám? Jako důkazy můžeme brát samozřejmě i trajektorii střel, poškození lebky poslední kulkou a rozdílné kulky, jež poslední z nich nemohla být vystřelena z Leeovy pušky Carcano z druhé světové války, protože měla jinou ráži. A to vše mluví jasně. Za čtvrté, Warrenova zpráva a tajná služba. Co říkají konspirace? Konspirátoři tvrdí, že Warrenova komise a zpráva se mýlí a že střelců bylo více. Údajně do vraždy Kennedyho byla zapojena i tajná služba. Co je pravda? Pravda je taková, že Warrenova zpráva byla velice odfláknutá, špatně udělaná a velice ovlivněná právě tajnými službami. Následně veškeré důkazy, včetně mozku pana prezidenta, odnáší tajný agent Kellerman do pryč a po důkazních materiálech se až do dnešní doby slehne zem. Za páté, střílel Lee Harvey Oswald? Co říkají konspirace? Konspirátoři vždy tvrdili, že Lee Harvey Oswald buď nestřílel sám, anebo že on sám byl pouze jen ovečkou, která musela být obětována ve prospěch skutečného vraha. A co je pravda? Pravda je taková, že nevíme úplně s jistotou, že střílel Lee, nebo někdo jiný. Víme ale, že dva výstřely padly ze skladu zhora a že střelec ze skladiště nestřílel sám, protože trajektorie poslední kulky vede k doprovodnému vozidlu tajné služby. Pravdou je také, že mnoho svědků tvrdilo, že byl na ulici cítit střelný prach. Přitom není možné, aby se ze čtvrtého patra prach klesl neboli snesl k zemi mezi lidi a tolik svědků jej zaznamenalo. Dále svědci vypovídají, že po prvních dvou výstřelech se v doprovodném vozidle tajné služby zvedl tajný agent a vytáhl pušku automatického modelu. Nejprve se otočil směrem ke skladišti, ale pak s puškou AR-15 několikrát zamířil na prezidenta. A právě do AR-15 se používal tehdy tříštivý typ munice, který prokazatelně zavraždil Kennedyho. Za šesté, motiv. Co říkají konspirace? Konspirátoři tvrdí, že byl prostě a jednoduše Kennedy nepohodlný tajným službám i bankovním kartelům. Co je ale pravda? Pravdou je, že byl skutečně nepohodlný. Mohl to být ale důvod k jeho vraždě? Nové šetření zjistilo, že Lee nestřílel sám a že zasáhl pana prezidenta ranami, jež nebyly smrtelné. Vražedná kulka přišla zezadu z doprovodného vozidla tajné služby z pušky automatického typu AR-15, jež držel tajný agent H. To on vystřelil smrtící rán. Teď ale narážíme už na domněnky novodobého vyšetřování, které tvrdí, že agent H vystřelil neúmyslně, jen aby opětoval palbu. Záhady života se ptají, jaká je pravděpodobnost náhodného zásahu přímo do hlavy ze dvou jedoucích vozidel, když střelec ze skladu vlastně dvakrát minul hlavu a trefil jen tělo? My si totiž myslíme, že to zas až tak velká náhoda nebyla. Šance trefit se náhodně takzvaně z oleje do hlavy je totiž mizivá. Otázkou zbývá proč.
Dámy a pánové, doufáme, že jste se jako vždy bavili. Víme, že s naším závěrem mnozí z vás nemusí souhlasit. Jedno je ale jisté. Stalo se to a fyzické důkazy ukazují, že střelec z budovy nebyl skutečnou příčinou smrti tehdejšího prezidenta. Šlo o muže z vlastních řad, který uštědřil prezidentovi smrtící ránu do hlavy. Jaký byl důvod ataku na hlavu státu, se asi nikdy nedozvíme. Jedna věc je ale přece jen jistá. Tato událost se stala a je z mnoha smutných událostí, které se dějí na naší planetě. A my si říkáme, stojí moc a peníze za životy ostatních? Jednoznačně ne. Lidé by měli spolu žít v harmonii a klidu a být k sobě srdeční. Nejsme žádní sluníčkáři, ale myslíme si, že špatného na tomto světě je přece jen víc než toho hezkého, a tak je třeba zlé potírat a upřednostňovat to dobré v nás. A co si myslíte vy? Moc nás zajímají vaše komentáře a jsme šťastní, že jste s námi. No a my se na vás budeme těšit jak jinak, než jako vždy příští týden tady na kanále Záhad života.